love, Jesus. Someone to hear your prayer, someone who cares. Io personali dicio Jesus. Someone to hear your prayer, someone who cares.
błogosławimy wszyscy cielesa atlet tego obce w Rniście. Pojďme si slíbit, že se tady sejdem za 6 let. Dáme jich 6, Vašku, jo? No, my jsme hotoví. Takže přejeme příjemnou další zábavu. Za chviličku ohňostroj. Mějte se krásně, díky. Ahoj!